A teď fotíme, že jo, Andy? Jak to vypadá profesionální focení? Jinak jsme tak jako fotili různé věci a se osu za chvíli. Dofotili. Co jsme dofotili? Fotili jsme kalendář s youtuberama a chceme výtěžek z toho dát na charitu. Akorát ještě nemáme hodně youtuberů, takže teď apeluji na všechny z vás, youtubeři, kteří na to koukáte, ať se ozvěte tady Andinel do Facebooku, buď na facebookové stránce Andinel foto, anebo youtubeři trochu jinak. Přesně tak, to určitě všichni znáte, že ano. A kdo se nezúčastní toho, osobně se najdu a zabiju. Mám vás ráda, lidi. No a ještě něco jsem chtěla říct, ale zase nevím, co jsem chtěla říct. To už je tebe normální. Já vím, no. To je úplně normální u mě. Jsem to chtěla. Chtěla si říct, že jsem úžasná, krásná a úplně úžasná. Samozřejmě, úplně největší. Nejvíc. Všechno. Jo, ještě mám pro vás takový úkol. Pokud znáte nějaký dobrý český jazykolamy, které jsou těžký na vyslovení, tak mi napište do komentářů videa, protože je budu potřebovat do jednoho videa. Takže jo, napište do komentářů a my se asi rozloučíme, veď. No to už mám napsaný. A to ani nevím říct já, jo. Takže se mějte u dalšího videa, majte se a pa.